Ahoj lidi, tady je Hornet.cz a vítám vás u dalšího videa. Před chvílí jsem na YouTube hodil to video, jak to mám říct, to video, kde představuju hry, které se budou hrát v následující době. Ano, tak. Říkal jsem, že půjdu na test server a fakt jsem tam šel, jsem právě na test serveru. Mám test server RU3, myslím. Nevím, jestli bude i zítra otevřená, ale to je jedno. Ale pokud se budete koukat na to video 10.2., tak se klidně přihlaste, možná, že mě tam najdete. Sakra. Tohle video vydávám hlavně kvůli tomu, že jeden kámoš, teda, a není to úplně kámoš, na YouTube se jmenuje PP AAVL dvojitý. Teda na tacích se tak jmenuje, ale to asi jedno. Asi vidíte, na začátku jsem tu dostal 500 tisíc krystalů. Za to jsem si koupil Vulkána M3 a Vikinga M3. Což je dál pěkná výbava. Jaj, jak mě tu všichni chtějí zmrzačit. Se mi zrovna dvakrát nelíbí. Ta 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 ta. Dá se říci, že Vulkan M3 má velice pěkný vzhled, proto bych ho rád měl. Ale zatím to není možný, do prdele, koko teda tady nebych cípnul. Jau. No, nějak nás tu bohužel killujou, což není zrovna pěkná zpráva. Včetně ty výbavy, co jsem říkal, tak mám ještě barva Guerilla za 23 tisíc. Možná, že si ji koupím i na skutečným účtě na tancích. Ne! Jsou retardi stupidní. Mám pocit, že si založím jiný účet a půjdu jinam. Ale to je asi zbytečný stejně. Tak, Incida přišla o dítě. No a co s tím uděláš? Aj, aj, aj. No tady. Prostě to má. Bo! Jsou ale debilové. Opravdu jo. Jej, dvojčata. Tenhle jsem si taky koupil Guerillu. Jej, plus to prd se vrátil. Na zem, oh my god. Podle mě tenhle zbraň má jeden z nejlepších vzhledů. A teď, yes, umřel. Ni! Nestříleli po mně! Mrcho! Yes, chcíplo! Oh my god, tady všichni si berou vulkány. Tohle je země zaslíbená vulkánu. Doslova do písmene. Ajajaj! Zabije, zabije. Ta. No ty,
do jaký doby, že to trvá. Oh my god, tak dlouho tady asi nebudu. Pa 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 pa. Jo sakra, co mu je imbecilovi tlustýmu, abych cípnul. Já bych asi potřeboval trošičku životy, ale ne moc. Ale ne moc, to je takový. Co uděláš teď? Zabiješ nám kamaráda, to je pěkné. Kdo mě sakra zabil? Ty jo, opravdu on míří nám a zabije mě. Wow, jsme v budoucnosti. Se ani představit neumím. My jsme v budoucnosti. Ta, udou. Imbecil. Blbeček. Ty opravdu debil. Ten se snad nenaučil ani řídit. No i když já taky zrovna jsem the best. Jej, tady kamoš přišel. Pii. Podle mě má Hammer M3 velice pěkný vzhled. Což musíte sami uznat někdy. Sakra, kdo to do mě střílí? Ne, to mám asi z minula. Ty sakra, co tam děláš, já tě vysvobodím. No, nefunguje to. Ty, kde je zase? Ty jo, já ho nejde nevidím. Jestli ho vidíte, pošlete mi SMS-ku. I když jsem čemu vlastně bude. Po smrti. Já je potřeboval bych asi nějaký životy. Že mi řekněte, že jsem všechno prošacoval. Já musím se schovat, než mě někdo najde. Au! Škoda. Jajajaj. Já se nenechám tebou zastrašit, já ho stejně zabiju. I bez tvýho pitomýho zvolení. Bá. No tak se, tak vidíte. Incido, co pak si přeješ? Já si přeju smrt tohohle chlapce. Byl moc nadržený. O Vánocích nedostal nic a proto potřeboval chcípnout. No. Tak bohužel jsem chcípnul. Jej, zdá se mi to, nebo nějak začínáme prohrávat. Zdá se mi to podle mě, ale nevím. Jestli máte e-mailovou adresu, tak mi pošlete, jestli se mi to zdá nebo ne. I když nevím, jestli vám někdy odpovím. Ani nevím, jestli znáte moji e-mailovku, ale to je asi jedno. No, protože za chvíli mi končí záznam, tak budu asi pro dnešek končit. Možná, že ještě natočím Agara, ale nevím. Nevím. Au. Chcípni, hvězdičko. Au. No tak, chcípl. Žádný problém, žádný strachy. Tak, a protože mi dochází čas, tak budu tak to rychle uspíšíme. Mějte se a u dalšího videa se uvidíme. Na viděnou.